Věděli jste, že správné nastavení světla během dne a noci může výrazně ovlivnit váš spánek a regeneraci? Světlo reguluje vaše cirkadiální rytmy, vnitřní hodiny těla, které ovlivňují spánek, energii a hormonální rovnováhu. Modré světlo z obrazovek večer potlačuje melatonin, hormon, který je klíčový pro usínání. Ranní denní světlo naopak synchronizuje vaše tělo s přirozeným cyklem dne. Správné světlo během dne může zlepšit vaši koncentraci, náladu a regeneraci po fyzické aktivitě. Ráno si dopřejte 10 až 15 minut na přirozeném světle, ideálně do 30 minut po probuzení. Večer omezte používání elektronických zařízení nebo použijte brýle blokující modré světlo. Zvažte, zda před spaním nezvolit relaxaci při teplém, tlumeném světle, které podporuje přirozený nástup spánku. Světlo hraje klíčovou roli ve vašem zdraví a regeneraci. V Primal Nutrition vám poradíme, jak optimalizovat svůj životní styl, včetně spánku a regenerace, na míru vašim potřebám.